Čaute, tu je Daniel TV a jsme tu s tajným hostem s... Adisem. Ano. A dneska tu máme opět Bed Wars. Jo. Áno, prvý diel som to točil s Katkou 77, ale teraz to idem točiť s Adisem a možno bude aj tretí diel s Adisom a možno bude aj štvrtý diel, aj tretí, aj neviem čo. OK? Takže poď, skočíme. Jo. A poďme. Jdu do red. Ja jdu do blue. A teď jen čekám na ostatní hráče. Jdem zase tam na střechu. Jo. My jsme chtěli jít i sem, tady, nahoře. Počkej. Tam. My vám jen ukážeme, že jak tady skočit tady. A potom si to jen takhle bouráte a skáčete. A doufám, že se mi to podarí na první pokus. Pojď. Jo. Co? Že už se odpočítává hra, takže... Jo, už se odpočítává hra. Takže potom půjdem do červený, půjdu za tebou. Půjdeš za mnou? Jo. Doufám, že vyhrajeme. No, vyhrajem. Čo jsem chtěl ještě říct? Ani nevím. Jo, my jsme chtěli natáčet tady nahoře, ale oni lezli za náma, protože jsme slavní, že jo? Že jsme slavní. Jo. A proto chci, ale ne, nejsme, protože chtěli za náma prostě. Ale to je teď jedno. Já jsem spadl. No okej. Ale nie, robím si prču. Počkaj, hej, robím si prču. Toto je, počkaj, jdu za tebou, no. Robím si prču. Hej, tohle je první díl z Bed Warsu, že jo? Jo. Ale je to na našem novém kanále, takže je to můj nový kanál, channel. A budu točit jen s Adisem. Všechno. Budu tu vycházet minihry, budu tu vycházet prostě všechno. Nevím, bloky. Budeme prostě zkoušet nové minihry a tak. A dokud. A náš kanál se volá Minecraft Brothers. Že jo? Jo. Máme zaplnit postel asi náš, že? První bloky to vyjad, postavíme cestu. No. Ještě bloku. Jo. Hej, počkej, no daj mi. Počkej, hned jsem tady, diváci, zatím tu bude jen naša. OK, jsem tu. Ne, já jsem spadl, já jsem teď. OK, tak to dostal. Počkej. Ujistujte. Nech mi goldy. Kolik máš goldu? 24. Greeny jsou 3, jo, taky máme co dělat. Jo. Nevadí. Trochu laguje. OK, nelaguje. OK. 8 goldů. Já už mám 24, za chvíli to nejlepší. Aha, ještě cesta k Ironu. Víš? Cesta běží? Jo. Počkej, mám 12. Goldenček. Ale tak, pane Greeny, pomalu staví cestu. Tam byli za pár sekund a oni jsou tu za pár minut. Co? Za pár hodin to jsou. OK, mám 20 goldů. Hej, počuť mi televizi, ja? Čo? Počuť mi televize. Když jsem stichá, počuť mi televize? Ne. OK. Dobře, mám 24 goldů.
Redis. Pozor, The Green! Pozor! Ale ne, to jsem já. To jsem já, jsem si robil srandu. Vesničanů směru všechny zlatá. Všechno on mi směru. No, super. On mi... Co ti znedu? No. Jsi dělal srandu. Všechno vesničan směru golby. Normálně. Nedělám si srandu. Jaké? Nemáš prosím 7 ironů? Ještě se mi dostává cestu úplně. Musím si dostávat cestu. 6 ironů. Počkej, mám jen... What? A vesničan mi zjedol polovicu jablíčka. Ne. Že, já mám tvoje goldy. Dej mě. Ok, pojď sem. Ahaj. Tady, počkej, polovica je... Jak se dělá polovica? A to je jedno, jaký, prostě hodím. Kolik jsi jí mal? Ahaj, 29. 29? Jo. A kolik máš teď? 20. Tady. Já ti můžu dát jen 22, protože to je taky. Aspoň, že mám na to nejlepší. No vždyť máš. To je přesně na všechno. OK. Tak já mám všechno. Chyba bylo jedno, chyba. No, teď si tohle. Ej, už máme svoje tohle. Bronzy, co mi ukrad. Znědl mi polovicu jablíčka, že jo? Jo, bez takže. Bez takže. To je jedno. Kolik máš her? Ironů už je hotová. Mám 41 ironů. Dej mi 7. Dám ti klidně i všechno. Bacha, dek nám. Negr. Stejně můj. Hel, ale to byl ten kokut. Kokut. Ten kokut musí. Hej, to bude název videa, že kokut. Jo, milování kokuta. Že Bedwars 1, Addis a tohle a to Daniel a kokut. Nedáš mi prosím nějaké bronzy? No tady. Do česky. Je do česky? Tady. Je to netřeba. Hele, a dáš mi ty irony? Jsou česky. OK. Mnoho více nemáš. Hlavně jsou mnoho více. Já jdu do středu. Budem všechno. OK. Давай. Já jsem... Jdeme na tež hodně. Dvakrát. Jo. Takže ho potřebuji killnout. Potřebujeme ho killnout. OK. Kde je ohnivák? Oh! Táček ohnivák střelil. Headshot. Počkej, já si zapnu zvuky, na které aspoň slyšet trochu. Pojď do středu, pojď mi hál. Jo. Já, dada. Pozor, Green. Netrefil jsem. Ani já. Nevadí. Jo, ale já jsem ho trefil, ale mi to neudělalo. Lagy. No. Pochybuju, že tento Bedwars bude takový kratší, takže bychom mohli dát ještě jeden, ne? No, jo. Ještě jednu mapku. No. S
tu jsem spočítal na 100%. Chceš tu nejlepší helmu? Jo, díky. Ještě potřebuji 8 goldů. Ty vole, já jsem skoro spadnul. Já tam střílím, víte, když tam střílíme a nikdo tam, když tam stříláme a nikdo tam není, tak se nečudujte, že jsme taky debili, ale... Ani, to si ty, aha. A hej, a nečudujte sa, že sme debili, ale strieľame tam preto, aby sme ich nastrašili, že sme tu. Šance je nulová, že je trefíme. No, to sa raz na one-shotu stalo, vieš čo? Se odpojil, vyhráli jsme. Jo. Áno, Ne, nám zničili postel. Ježe sme vyhráli. takže to padlo. Rod byla zničená, to je mrtvé. Když mu zničit postel, ten jeden se odpojil. Jo, naozaj, fakt. Tak. Jdu tam zničit postel. Pojď, honem. Jo, no. Nás, já ho dosej. Počkej, ale tady, no, mi došly bloky. Ale nevadí. Já mám 3 bloky, až to můžem proskočit. Potom skočím na tím. Došlo jídlo. Jídlo neře. Ale hlavně mě zničí. Ty vole, já jsem ještě spadnul ze schody. Jo, vyhráli jsme. Koukejte, co opojil. Jo, Iron is better. No dobré, dáme ještě jednu mapu, dámy a páni. Kokut píše Koko. Ok, začíná se odpočet. Mám jít pak do Vegas. Jo. Pojď tam jak jsme skákali. Ok. Škoda, že tu nedali parkour. Hej, a jaké budou i naše série? Nějaké jiné budou série? Ancho, Annihilation, Batman, to mě moc nebaví. Ani mě. Ale když bude, můžete napísat do komentářů. No to určitě. Čo? Jo, že to jo. Píšte, akou chcete druhou sériu. Ale zatiaľ... Půjdem do Green, jo? To je dobrý. Ok, ne. Ok, no. Podobně. Já tu různě skáču. Počkej, ještě nechod. A pojď teraz. Okay. Furt to stejná mapa, by mohli změnit, že na to video. Mhm. Jdu psát na stránky. Točíme, prečo ste nedali jinou mapu. Kolik máš bloků? No? Jo, díky. My máme takú taktiku, proste Bed Warsu, preto vždycky vyhrávame. Však. Taktika je taká. Ja rýchlo stávam cestu a preto sme rýchli. Rýchle si zoberieme všetky goldy. A no, to bol taký lak, ale dobrý lak. Ja milujem tie lagy, proste keď spadneš, ale vráti ťa to naspäť. Ten je asi forever like na celom svete. Máš bloky? No, už 0. A kto staví? Hej, greeny sú asi ve středu, ne, počkaj, to sú greeny, či kdo je to? Jeloni? Počkaj, to sú ve středu. Jejda, teď nám to nevyšlo. Jak rychle postavit cestu v Ironu? No, když nám to nevidí, tak to je moc zlý. No, ale to se stalo málo času. Každý nám to vykázal. Zase bug.
Bak. Zase jsem... Víš, já jsem už žlutý. Zničím postel. A nedá se ho, oni to tam mají, ano. Nemám ani krumbali nic. OK. Já mám 11 goldů. Bacha, nevím, kdo to je, ale někdo ti tam staví cestu. Jo, to bude red. Já mám málo srdíčka, takže je pravděpodobné, že mě zabijí. Tak aspoň hod. Já jdu naspět, protože mám málo srdíčka a se bojím. Toto bude rád. Doufej, že to vyhrajeme, když jsme jenom 2. No. Ale počkej, my jsme blue, takže jsme proti 4, jsme proti 8 lidem. Ne? Jsme proti 8 lidem. No. Já to porazím, no. Co? Když já se na štvu a jdu na střed, tak vítají chlapského zapravovat, No, řekni. jo. Musím to říct, prostě Adis je nejlepší hráč ve středu. On prostě killuje, zabije a nevím jako ve středu. Vidíte, jaký je plán, vidíte? Chvilku nechám žít, budu. Vidíte, my jsme hodní na holky. A oni vy. Ale žlutý nejsou hodní na nás a my jsme holky. No, víte, co myslím. No, ten nemůžu již pržit, protože mám 19 goldů a jak když přeběhnu, tak on mě zabije. Hello! Já mám 20 goldů. Bacha. Jdu pryč, hello my Shara. On mě naposledy zabil. Já jsem ho zabil. Tak. Takže... Vidíte, Adis je nejlepší ve středu. Dívej, a už jsem utíká další. A utíká do mého kára, počkej, já ti nemůžu pomoct. On tě zabil. Hej, a já jsem mlátil tebe. Já jsem myslel, že ty jsi protivný, ano. Takže podničila jim trochu cuflíčky. Ej, Blue jde. Hele, Blue mají toto. Oni mají muky, ale Hej, já jsem ho zhodil. Jsem dobrý. Hele, máš taky nepotřebný goldy? Co? Jak vidíš, že My jsme Blue, jo? Ta holka, A tu necháme tak. Kolik potřebuješ? ještě jeden. Ne, nechoď tam, ona tě 11 goldů potřebuješ? Tady máš. já to obraním. Já mám prostě přesně 11. Jo, nechci. Ok. Nebo víš co? Barta, jde se na Vinci. Ty vole. Radis. Dobré věci a teď jdu. Hele, ona mi hodila meč. Já jsem mi zhodil, víš? Ale prostě ona mi hodila meč nejlepší. Ona prostě vyhodila. Takže děkujem do videa. Jo, děkujem, do videa. Jak se jmenuje? Abaje. Ano, Abaje. Děkuji ti, Abaje. Ona nám prostě vyhodila meč, nevím prečo. Já ji zabíjám, chápu, no ona má také dobré věci a zhodil jsem ju a ona prostě mi hodí meč. A vůbec není ještě poškodený, on je ještě taky nový. Takže já si to tu tak označím, že tu bydlíme my, jo? Ty má tam. Já mám 21 goldů. Já 19, dobré, víš? Ale prostě ona je fakt, tady máš 2. Já vím, tam Tady máš 2 goldy. nechci. A mně jsou na nic tež, takže. Ale ona prostě je fakt štědrá. Ona prostě, víš, já ji mlátím. Jdu ji mlátit s horou rukou. Jde sem další. Hej, ale ona prostě, ne že by mě udrla, jakože hej, ne že by mě udrla s tím mečem, ale ona prostě
sere na to, iPod ma zabije. Asi věděla, že natočíme. Asi. Zase udržím Počkej, natáčíme pozdravte do videa. a musíš dát alalo. Vykřičník přes. Ale Vykřičník. he, pozdravte Dívej, kde jsem zástavka. videa. Zase ti vyhodí nejlepší, prostě všechno. Ale Nezabijete onu. hele, nikto nezdraví. Neslušný. Okrem ty abaje, která nám hodila prostě mi hodila tohle. Takže okrem nich sú, poďte Survival Games na Ani. Alelo. Hej, jeden nám píše, poďte Survival Games na Ani. Možná potom půjdem. Na ani ne, ale. A něco jiného. Jo. Nebo pak půjdem na Quepline. Jo. Ještě jednu bedplansku. Půjdeme na Quepline. Ale půjdeme na Ani. Hej, ale já už nechci oné Bedwars, jakože dvě stačí, ne? No, To až na druhém díle. no. Já mám 58 goldů. Já mám 22. To ještě nezabil. Dívej, jak mám upotřebovaný meč, ukaž to divákům. Co? Dívej, jak mám upotřebovaný meč, ukaž to divákům. Jak jsem chtěl. Jo. Skoro zničený. Hele, ano, dívej se na můj nový, která mi dala Abaj a tebe nikto nežádá. Hele, já jsem si, když jsem si chtěl koupit nejlepší look, tak jsem tam dal bronzy místo zlata. A vzal ti to? Ne, Já mám 26 goldů navíc. ale ne, vzalo mi to fakt. Taký lak zase. Jo, šikl bys česka. Neskočíš po ní, prosím. Čestka? Jo, Ne. OK. dík. Nebo já si chci udělat ještě jednu. Takže, meč nepotřebujem pro... Hele, ale víš, co je nejlepší na tom meči? Já si ho jen trochu zničím a za pár minut je nový. Než jeden? To je, Nejlepší nebo nejlepší? no, myslím, ne, nejlepší. Ale prostě asi taký lak. Ne, to tak má být. Nemá. To se ti má postupně ničit, ne? No. Máš irony? No a 55, tady má 7, když chceš. Ne, kolik chceš? 6. Nestačí, no tady máš. Nevím, kolik jsem ti dal, ale to mě je jedno. Kolik jsem ti dal? Co? 24. To jsem, ble. Ale 24 kláme. A chceš čestku dělat? Ne, já už ji udělala. Takže já jdu znovu na střed do kuchyně. Pojď se mnou. Jo, jen Se mnou si... se bát nemusíš, tam jsou sama. Aspoň to. Už já se jich nebojím. Bez věcí. Hele, ale ona mi hodila i nejlepší zlatý meč, level 3. To jsem vyhodil já. Jo? Tak to se svít. Hele, tady je červený. Irland, hello. Já jen vystřelím. Bacha, když má ohňu. Teď jsem ho trefil, teď jsem ho... Já, ale zabil jsem ho já. Yes. Jo, zabít hráče. Myslím, že na červený. Jsme mohli. Ráno. Bacha, kdyby to jeden gold nemáš. Jeden gold? Blok.
Blok? Nemám. Blocken Sie Deutsch. Ne, nepojďme. No okej, dítě kryt. Blocken Sie Deutsch. Počkej. Zabil si jich? Hele, Abaj. Jste ve videu. Ale ona se prostě nechá do mě být. Ona prostě je ve videu. Ona neví, že je ve videu, čo? Hele, nevíte, že jsi ve videu? Nevíš? Hello? Jo. No a teď jen tady killnu. Jo, jedna pryč. Aba je mrtvá. A ještě tenhle týpek. Jo. Jo, yes! Takže, doufám se vám ano, doufám se vám tento díl z Bed Warsu ještě jedna páčil a uvidíme se při dalších Bed Warsoch, One Shotech, Sky Warsoch, prostě všetkých minihrách. Čaute!